Děkuji, paní místopředsedkyně. Vážená vládo, nebo pane ministře respektive, jste tady osamocen, ale nejdůležitější ministr financí. Trochu mě mrzí, že tady není zbytek vlády, ale tak to je druhé čtení. Já si také dovolím představit a obhájit a argumentačně podtrhnout 4 pozměňovací návrhy, ke kterým vysvětlím, co mě k tomu vede. Není to nějaký naschvál opozice, ale jsou to jasně definované argumenty, proč přicházím s těmito pozměňovacími návrhy. 3 z nich jsou čistě moje, ten poslední jsme podali společně s kolegyní Zuzanou Ožanovou. Já to vemu postupně, dokonce podle výše těch částek, ale možná i podle důležitosti. Ten první pozměňovací návrh se týká kapitoly ČTU, Český telekomunikační úřad, který najdete pod číslem 3588 v systému, kde v kapitole 328 Český telekomunikační úřad navrhuji zvýšit tu kapitolu o 7,5 milionu na úkor Všeobecné pokladní správy. Co mě k tomu vede? Od roku 2024 bude ČTU, a vy víte, že se zabývám ochranou spotřebitele a těmi mimosoudními orgány, kam spadá ČTU, ERÚ, finanční arbitr, takže 2 z těch mých pozměňovacích návrhů se týkají ČTU a ERÚ, tak od roku 2024 bude ČTU vykonávat novou kompetenci v pozici národního koordinátora digitálních služeb. To je legislativa, kterou tady řešíme, ale ty dopady budou pro ten úřad znamenat, že už od února budou muset mít nějakou povinnost. A ta, prosím, pěkně není zohledněna v tom rozpočtu. Takže po zjištění stavu i na tomto úřadu navrhuji 7,5 milionů, což je požadavek na 12 míst, tak, aby to bylo personálně zajištěno, aby se nestávalo to, že tyto úřady mají nové kompetence, ale není zatím personální zajištění a finanční zajištění. Druhý pozměňovací návrh, který najdete pod číslem 3590, se týká položky Ministerstva průmyslu a obchodu, to je kapitola 322, kde navrhuji zvýšit výdaje spojené s další činností rezortu, opět na vrub Všeobecné státní pokladny o 15 milionů korun, a to na financování nevládních neziskových organizací v oblasti ochrany spotřebitele, což je položka, která spadá pod MPO. Za mě dochází k podfinancování této položky, zvlášť když tato vláda i ve svém programovém prohlášení říká, že bude dělat pro spotřebitelská opatření, ale ono v momentě, kdy to má potom někdo zajišťovat, ať už jde o ty mimosoudní orgány nebo o ten neziskový sektor, tak v momentě, kdy tam seškrtáte ty peníze, tak posíláme ty spotřebitele, aby se obraceli na úřady, kde se jim nebude nikdo věnovat. Ty spotřebitelské organizace vybudovaly za těch 20 let, kdy byly podporovány, to není novinka, ty byly podporovány za všech vlád, ať už tam byl kdokoliv, tak vybudovali síť poradenských míst po celé České republice a já jsem si tady vytáhl, že například D-test, který je financován také, tak vyřídil za jeden rok 2022 53 700 stížností, nebo respektive podání od občanů. To znamená, je to výrazná pomoc. Nejsou to jednotky dotazů, ani tisíce, ale desítky tisíc. Jenom pro vaši představu, ty dotace pro spotřebitelské organizace pro jednotlivé roky byly minimálně 19 milionů. V návrhu rozpočtu je počítáno s 8 miliony. 8 plus 15 je 23, dostáváme se někam tak, aby to pokrývalo i ty zvýšené náklady, pokud jde o inflaci, o větší tlak ze strany spotřebitelů a především i také o novou věc, která je před námi, dámy a pánové, a to jsou hromadné žaloby a hromadné řízení. My tady budeme schvalovat tuto věc a ve vládním návrhu je napsané, kdo to smí organizovat, kdo může být takzvaně tím správcem té hromadné žaloby. A to jsou právě ty neziskové organizace, které se zabývají ochranou spotřebitele. Takže vládní návrh tohleto připravuje pro hromadné žaloby
ale zároveň, když tam nebudou ty finance a zároveň v tom zákoně o hromadném řízení to financování je takové pofidérní, tak my budeme mít v zákoně něco, co se nebude moct tady dát uplatňovat. To si myslím, že by byla škoda. Třetí pozměňovací návrh, který najdete pod číslem 3589, se týká navýšení prostředků pro energetický regulační úřad. To je kapitola 349. O 45 milionů. Proč? Protože, nevím, jestli to víte, ale od roku 2022 nabylo účinnosti 7 novel energetického zákona. V každé té novele dáváme něco nového, co má řešit energetický regulační úřad. Já jsem si dělal takový výcuc tady. Od 1.1.2022 to byl ten boj s těmi energetickými šmejdy, energošmejdy. Tam jsem byl zpravodaj dokonce a jsem rád, že jsme to přijali. Ale je to nějaká nová povinnost. Od 1.7.2022 registrace zprostředkovatelů. To jsou ti, kteří vlastně se tímhle s tím můžou živit a kteří to můžou nabízet těm lidem. Dále tady máme různé novely energetického zákona, kde se upravovalo to zastropování cen a kompenzace pro obchodníky. Zase ERÚ tam v tom hrála nějakou roli. Stejně tak jako od začátku roku 2023 se podílí na posuzování výše kompenzací pro obchodníky. Nově aktuálně to je komunitní energetika. Další nová věc, kterou zase bude řešit energetický regulační úřad. A samozřejmě paralelně s těmito změnami energetického zákona, které zvyšují tu agendu na ERÚ, tak je to vlastně celá energetická krize a extrémní nárůsty cen elektřiny a plynu. Z toho úměrně tomu se zvyšuje množství podnětů ze strany občanů. Proč? Protože často oni nesouhlasí s tím vyúčtováním, často oni jsou pod tlakem různých hochštaplerů, kteří jim nabízejí zázračné ceny, protože jsou ty ceny vysoké, tak je to dobré lákadlo. A tyhle ty praktiky nekalé, ten počet těch podnětů a stížností lidí se násobně zvyšuje. Tohle to všechno dohromady zná novely zákonů a ten větší tlak ze strany spotřebitelů, logický vzhledem k cenám energií, zvyšuje nároky na energetický regulační úřad. A proto já tady navrhuju zvýšení financí o 45 milionů korun, což je 30 systematizovaných míst. Myslím si, že to je odůvodněno zcela jasně. 45 milionů, předtím 15 a předtím 7,5 milionů opravdu nepoloží státní rozpočet. Poslední pozměňovací návrh je z hlediska výše nejvyšší, ale zároveň tam mě teda opravdu bude zajímat, jakým způsobem odůvodníte, když pro to nebudete hlasovat. Najdete ho pod číslem 3613, dáváme ho společně s kolegyní Zuzanou Ožanovou. Týká se kapitoly Ministerstva spravedlnosti 336 a jde o navýšení o 500 milionů korun. A víte na co? Jsou to mandatorní výdaje, které jdou mimo jiné na odměny soudních exekutorů u zastavování marných exekucí nebo marných i bagatelních exekucí. Což je věc, kterou jsme tady schválili rukou nerozdílnou všichni. Koalice, opozice, opozice, koalice. Koalice se s tím čas od času chlubí. Chlubí se milostivým létem, milostivým podzimem, zastavováním marných bagatelních exekucí. Ale s tím souvisí i povinnost, že když se zastaví ta exekuce, tak z toho vyplývají nějaké finanční nároky. V této chvíli jsou to mínusové položky, ale do budoucna je cílem, aby jsme tyhle ty lidi vytáhli z té šedé zóny, aby začali fungovat, pracovat, odvádět daně, sociální a zdravotní pojištění. A vy, to je mandatorní výdaj. To je ze zákona, proto jste hlasovali. Podle údajů Ministerstva spravedlnosti chybí právě o něch 500 milionů korun na tyhle ty výdaje. Takže my to tam s kolegyní Zuzanou Ožanovou dáváme. A mě opravdu bude zajímat, jakým způsobem se odůvodní, že se tento pozměňovací návrh nepodpoří. Protože pro to zastavování marných bagatelních exekucí jste hlasovali všichni. A doteďka se tím všichni chlubíte.
pokud má být ten rozpočet na rok 2024 férový, tak tam ta položka prostě být musí. Protože jinak, já ve třetím čtení to zopakuji znovu, jinak minimálně o tuto část ten rozpočet férový není. Protože vy víte, že když tam ta potřeba bude, tak vy to prostě budete muset během roku 2024 stejně ty peníze tam přesunout a nějakým způsobem to dofinancovat. To znamená dokrýt ty mandatorní výdaje. Ale tak je fér, když je to mandatorní výdaj, to dát přímo sem do toho návrhu. Nikoliv to dělat potom v průběhu roku. Takže tolik je ten poslední pozměňovací návrh. To byla představení všech těch čtyř pozměňovacích návrhů. Vzal jsem to stručně. Detailnější odůvodnění je součástí těch pozměňovacích návrhů pod těmi čísly, tak jak já jsem se k tomu přihlásil. A docela bych byl rád, aby i v rámci, teďka asi ne ve druhém čtení, ale ve třetím čtení, na ministr financí nebo nějaký jiný ministr, v tomto případě i ministr průmyslu a obchodu, protože tři ty pozměňovací návrhy spadají do jeho položek, ať už přímo nebo nepřímo, odůvodnil případně stanovisko, jak se s tím poperou, jaký na to mají pohled, protože by to bylo za mě fair. Já vám děkuju za pozornost. Já taktéž děkuji.